levý 2. Pravá 2, za ně 100, do levý 2. Levá 2, za ně 100, horizont 50. 100, horizont za ně 50, levá 3. Za horizontem 50, levá 3. Za horizontu levá 3, za ně 100, do pravý 2, dlouhý. Levá 2, dlouhá, do. Dlouhá, pojďme, za ně 200 srovnanej. 200 srovnanej, za horizontu levá 2. Horizont levá 2, za ním je 500. Horizont levá 2. Za horizontu levá 2, za ním je 500. Letadel vpravo. Letadel vpravo u tačky, za ním je 100. Letadel vpravo, za ním je 100. 100, končí levá 2. Levá 2, za ní je 50, u kapre do levý 4. Levá 2 50, u kapre do levý 4. U kapre do levý 4, za ní je 50, do pravý 4. Pravá 4, za ní je 100. 100 do levý 2. 100 do levý 2. Levá 2, za ní je 100, letadel vpravo. 100, letadel vpravo, za ním je 100. 100, levá 1, váže pravá 3 odvod. Levá 1, váže pravá 3 odvod, 4 akatuj. 4 akatuj, za ním je 100. 100, končí levá 3. Levá 3, váže pravá 3. Levá 3, váže pravá 3. Pravá 3, za ní je 200. 200, do levý 2 dlouhý. Levá 2 dlouhá, levá 2 dlouhá, za ní je 500 do levý 1. 500 do levý 1. Levá 1, za ní je 50, to je takhle vlevo. 50, to je takhle vlevo. Až do 200 srovnáno. 200 srovnáno, do pravá 3, váže levá 3. Pravá 3, váže levá 3. Levá 3. Levá 3, tam je 100, do pravý 1. Pravá 1, tam je 200, na horizontu levá 2. Do horizontu levá 2, váže pravá 1 dlouhá. Horizont levá 2, váže pravá 1 dlouhá. Pravá 1 dlouhá, za ně 100. 100 do pravý 2. Pravá 2. Pravá 2, za ně 100 do levý 3. 100 do levý 3. Levá 3 u kapre dole. Levá 3, za ně 100 do pravý 3. Pravá 3, za ně 100 do pravý 2. Pravá 2, za ně 100. Horizont levá 1. Na horizontu levá 1, váže pravá 2. Levá 1, váže pravá 2. Váže levá 2. Levá 2, za ně 50, levá 2 dlouhá. Levá 2 dlouhá, za ně 100, horizont pravá 1. Na horizontu pravá 1, za ně 100, do pravý 3 novou. Pravá 3 novou, za ně 50, do pravý 3. Pravá 3, za ně 100, do levý 2. Levá 2, za ně 100, do levý 3, dlouhý. Levá 3, dlouhá, za ně 200, do pravý 2. 200, do pravý 2. Pravá 2, váže levá 2. Pravá 2, váže levá 2. Levá 2, váže pravá 3. Pravá 3, za ně 100, horizont levá 3. Na horizontu levá 3. Na horizontu levá 3, za ně 50. Horizont levá 3, za ně 50. Do levý 3 odvod. Levá 3 odvod, za ně 50. Do pravý 6 odvod přes hranu. Pravá 6 odvod přes hranu.